Tak povídej. Tak co se stalo? Nic, drž mi. Drž to, kurva. Počkej, co to je? To je mikrofon? Jo, mikrofon, kurva, růže. Kam jsi s mikrofonem? Máš rande? Jo. Fakt jo? Jo. Jsi tam tu z toho Czech party z té Čenasky? Ne? S nějakou jinou? Jo. Dobrá? Jo. A ta růže je hezčí než ona, nebo ona je hezčí než ta růže? Nebo to je stejný? Jsi zvolený a ožralý? Já si jenom tam, jak to vypadá, že tak děláme tady spolu úplně normální interview. Počkej, můžu? A kam jdete spolu? K tobě domů nebo k ní? Potřebuješ tady to? Ne, mám. Máš svoje? Fajn, v pohodě. Vlastní matroš. Vlastní matroš. A chceš nějakou trávu? Ne. Já mám super trávu. Já ti to pič s tím. Počkej, ale tady jezdí taxiky, ale nějaký blbosti se tady dějou, to je úplně jedno. Ale ten čekáš tady, máš jít sem? Ne. Podívej, hele, jestli takhle natočíš. Jo. Tak si, to je moje pěkná tráva. Ale mám kamaráda, který tady to nepreferuje, ale má rád jiný zboží. Má super matroš, má ho v ruce, říká se tomu červená růže. Počkej, to je fakt vážný téma, jako, zajímalo, jako, co si myslíš, teda jako, de facto tady o tom modelu, tady se jmenuje červená růže, ty. Co máš, počkej, jestli máš v merku, já se potřebuji dostáhnout, počkej, dobrý, v pohodě. Jo, ale už jsem to zaznamenal, chlapi, jo, černá růže v pohodě. Tak jak? Viděl jsem můj model, teďka mě řekni něco o tom svým. To nic, když zapůsobit starý tím, jo, jak to budete kouřit? Jako blanta, jo, tyjo, ten merk efekt prase, tyjo, víš to? Jo, ty víč, jo, ty krávo. A to má nějakou, to musíš uříznout, než jako loutník, ty vole. Počkej, vidíte to, ten konec, to normálně musíte vzít, už se normálně routník, asi si ho nesedat, potom prostě hujte růžový skánk, to je celý. Vypadá to celé dobře, no, ta palice je úžasná, uchvatná, ty. To je kakao. No hele, máš to víc než já, každopádně, hele. Kde máš tu holku? No. V taxiku, tamhle jede? Ne, o 20 minut. Musíme, zaraz si mu přijde tímhle. Za 20 minut. To mě baterka vydrží, a budeš tady 20 minut čekat venku, půjdeš tam na pivo.